Tak, tady já bych vám chtěl ukázat návrh našich nových webových stránek. Teď je to ve fázi přípravy grafiky, já to trošku zvětším. Tak, navigace tady nahoře, tady vlastně byl takový nějaký hlavní box s nabídkami nebo s nějakým popisem hlavních aktivit, jako je SEO, PPC, internet marketing jako takový. Pod tím by byl nějaký úvodní odstavec, který by popsal vlastně ten biznis v jedné, dvou větách. Pod tím by byl rozcestník, který by se zajímal vlastně těmi 3 základními věcmi, co nabízíme, tedy získání zákazníků, budování značky, reputace, credibility a zefektivní komunikace. A tady dole už jenom takový přehled aktivit, jako je PPC, SEO, email marketing. Na pravé straně tady bude nějaké tematické video. Uvidíme ještě, co tam přesně bude. Pod tím bude možnost odkazu na naše profily na sociálních sítích, možnost přihlásit se k newsletteru a pak novinky z našeho blogu, to znamená několik posledních článků. Vnitřní stránka bude podobná, bude zase uvedena nějakým tematickým obrázkem, bude tam možnost doporučit nás na Facebooku, nevíme, jestli to bude to se mi líbí nebo doporučit. Tady na levé straně bude navigace, to znamená menu, kde zrovna v menu jsme. Na konci každého článku bude opět možnost sdílet ten článek na Twitteru, na Facebooku, na LinkedInu, pravděpodobně zůstaneme u těchto 3. Opět možnost navštívit nás na našich profilech na sociálních sítích, přihlásit se k newsletteru a poslední články z blogu. Budeme mít vlastně i separátní blog, nebo bude na stejné doméně v jiném adresáři. Ten vzhled bude podobný, nicméně bude to na jiné platformě, web bude udělaný na Joomla, zatímco blog bude na WordPressu a ten vzhled bude takový standardní, kde opět ale na straně budeme propagovat ten sociální sítě, nicméně ten zbytek bude takový podobný, to znamená možnost sdílet, doporučit, budou tady kategorie, budou tady poslední články, bude tam možnost komentovat. Takže to je teďka vlastně v této fázi vše. Určitě budeme rádi, když nám řeknete, co si o tom myslíte.